Era. Takže opět obrezávám vás, kde jsou mluvy i lofty, tak uvidíme, co nám horci zeberou. Magdeburg.
Takže borci, i my máme před sebou závěrečné třetí kolo. Tak jsme zvědali, co Ondra s vyblhutním poradnictvem usvědět. A já myslím, že si zaslouží vaše velké pozbuzení. Oba borci, pojďme do toho. Třetí kolo. Do třetího závěrečného kola. Třetí kolo. Zvedne ruku